Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Deep Indeed a dnes to bude na téma, které se týká bez výhrady nás všech a někteří se s ním potýkáme více nebo méně a to je téma spánku. A mým dnešním hostem je doktorka Denisa Manková, která se věnuje výzkumu spánku dlouhá léta a mimo jiné působí také jako odborný asistent na Filozofické fakultě Univerzity Palackého. Deniso, vítej. Ahoj, děkuju moc za pozvání. A možná se divákům ještě trošku představ, protože máš velmi široký záběr, dělala si spoustu zajímavých věcí, tak pověz jim, na čem jsi pracovala a jak jsi se vůbec ke spánku dostala. Jak jsem se ke spánku dostala? No, moje maminka by řekla, že jsem se ke spánku dostala tím, že jsem se narodila, protože už od malička jsem člověk, který tak nějak jako se spánkem bojuje, protože jak jsem byla malinká, tak jsem nespala a ona se mnou musela jezdit do lesa a zlomila se mnou kočárek a tak. A potom vlastně na střední škole jsem si prošla takovým jako obdobím, kdy jsem fakt jako trpěla nespavostí, takže to byla taková jako první velké období, kdy mi to začalo vlastně jako zajímat. No a na vysoké škole, jak jsem začala studovat vlastně psychologii, tak jsem se o tom nějak víc jako dozvídala a v podstatě od svojí diplomové práce, kdy jsem řešila nespavost u vysokoškolských studentů, tak už se toho tak nějak jako držím a snažím se vlastně jako ty své znalosti nějak jako víc prohlubovat. No, takže po studiu jsem vlastně na katedře si ještě udělala doktorát z klinické psychologie a potom jsem odjela do Prahy, protože tady vlastně vznikal Národní ústav duševního zdraví, nově se otevíral a otevíral i celé jako spánkové centrum, takže tam se mi otevřela taková jako příležitost a já jsem ji chytila za pačesy a odjela jsem tady a tady jsem se vlastně pár let spánku a studiu hodně jako věnovala, že pak jsem otěhotněla, takže jsem se vrátila vlastně zpátky do Olomouce a porodila jsem jednoho syna, druhého syna a tak nějak už jsem tam zůstala a už působím vlastně jenom takhle jako na katedře teď hlavně. A téma spánku se ti vrátilo z porody synů. Přesně tak. To určitě potom bych taky ráda zmínila, protože vím, že nějaký výzkum na tohle téma probíhal a myslím si, že to je velmi aktuální, jako snad pro všechny maminky s dětma, že ten spánek teda kvalitní úplně nebývá. Ale já vím, že jsi dělala i něco se sportovci, s vojáky, jestli bys to jenom malinko zmínila. Máš pravdu, já jsem vlastně působila i nějakou dobu jako v soukromé sféře, kdy jsem spolupracovala s jednou firmou v Brně, která připravuje naše sportovce, olympioniky, takže jsem pomáhala některé z nich připravovat na olympiádu, nějak jsme nastavovali režim, trošku jsme s tím spánkem jakoby pracovalo, což bylo fajn, protože sportovci jsou skvělí, motivovaní klienti, takže to bylo hrozně hezký a vlastně delší dobu už spolupracuju i s armádou České republiky a s Univerzitou obrany, takže na různých jako projektech a taky se snažíme vlastně nějakým způsobem jako podporovat a zlepšovat ten spánek u těch našich vojáků, protože je to potřeba, že jo, spánek je prostě základní potřeba a bez té to nejde, takže vlastně i tohle, taky. Tomu se věnuju pořád. Tam asi nebudeme úplně zabředávat, tam to asi bude opředeno nějakým tajemstvím, ale když se vrátíme ke sportovcům, tak jenom na chvilku, tak jak to tam je se spánkem, protože z vlastní zkušenosti, když jsem se vrcholově věnovala powerliftingu, tak upřímně ten spánek jako nebyl nic moc. A myslím si, že to bude velmi podobné, když něco děláme na vrcholové úrovni, tak si ten spánek narušujeme. Jo, to máš určitě pravdu. Tam vlastně jedna z těch základních pouček je, že by člověk neměl ty 2 hodinky před tím spánkem nějak jako hodně tvrdě cvičit a co si budem povídat, oni ty vrcholoví sportovci, že jo, mají 2fázové, 3fázové tréninky, takže potom se dostávají domů třeba pozdě večer, nedej bože, když mají nějaké závody, že jo, třeba atleti, tak jako není problém, aby měli jako vrchol třeba v 10 večer, když je nějaký velký meeting a musí podat ten největší výkon, takže oni mají ten spánek jako poměrně hodně narušený, ale já bych řekla, že je vždycky jako rozdíl v té přípravné fázi, kdy prostě trénujou a tak, do toho můžou víc jako zasahovat, takže mají i větší jako prostor, proto se tomu spánku jako věnovat, víc si
si do toho jako sáhnout. A potom je důležité, aby se nějakým způsobem naučili s tím pracovat, když třeba jako přelítávají někam jinam do nějakých jako jiných zemí, jo, tak aby věděli, jak si třeba co nejlépe odpočinout v letadle nebo v autobuse, jak co nejrychleji se nastartovat na ten nový režim, jo, jako co jim pomůže tady tyhle látky, takže ono je to takové jako hodně komplexní, existuje i spousta jako literatury, kdy třeba jako doporučí, že u těch sportovců je fajn, když třeba mývají i ty odpolední šlofíky, což se obecně jakoby nedoporučuje, ale skrz ten jejich obrovský výdej, který jako mají, tak se to jako bere, že to pro ně může být plus. Ale ono je to vždycky hodně individuální, takže záleží, s kým se pracuje, jak má ty jednotlivé tréninky a vlastně co zrovna potřebuje, jo, protože jsou i sportovci, kteří s tím jako fakt nemají jako problém. Jo, kteří jako jo, můžeme se na to podívat, podívali jsme se na to spolu, ale řekli, já se cítím jako dostatečně jako vyspaný, já vlastně nemusím nic nějak jako zásadně řešit. No a jak jsi zmínila, když se to jenom jako nad tím pozastavím, že se nedoporučují odpolední šlofíky, tak jako by já zase slyšela naopak, že jako je to hodně individuální samozřejmě a asi záleží i v kolik hodin kdo chodí spát, ale jako je proto nějaké vysvětlení třeba vědecké, proč jako by to nemělo být dobré? Ano, úplně jednoduše je to o tom, že když člověk vlastně spí odpoledne, tak si jak kdyby ukrajuje ten spánek z toho večera. Tam jde problém hlavně o to, že nám vlastně během dne se v mozku hromadí jako adenosin, což je vlastně nějakým způsobem, můžeme říct jednoduše hormon, který nám tak nějak jako se tam kumuluje a když ho máme dostatečně hodně, tak nám vlastně v mozku řekne, hele, je čas jít spát, jsi unavený. Ale když my to jako narušíme tím odpoledním spánkem, tak vlastně on se vyčerpá a teprve se znovu začne tam hromadit a my potom můžeme mít problém jakoby usnout večer. Jo, takže to je ten zásadní problém. Ale pokud má zase člověk nějaký jako výdej, třeba předchozí den hodně pracoval, nebo prostě cvičil, běžel maraton, nebo cokoliv, nebo se cítí unavený, nachlazený, tak jo, určitě je fajn si jako zdřímnout, to neříkám, že je to vždycky špatně, ale nemělo by to trvat jako dlouho, ideálně do těch 30 minut, fakt takový jenom jako refresh, jo, a nedat si ty 2 hodiny odpoledne, si dáme knedlu vepřozelo a natáhneme se u televize, to určitě není dobré. To jsem nemyslela, právě myslela takové ty 10minutové zdřímnutí, že se někdy doporučujou na jako obnovu, zejména když pak člověk ještě pokračuje, třeba nemyslím úplně jako pozdě odpoledne, ale třeba dřív odpoledne, když pak víme, že pokračujeme ještě v nějaké náročnější mentální aktivitě. Takže to může být naopak dobré. Jo, s tím souhlasím, jo. Ale je fajn, když si to člověk na sobě jako vyzkouší, jo. Třeba u mě, já to mám tak, že opravdu, když nejsem nemocná, nebo ten předchozí den fakt nejedu úplně na maximum, nebo nevím, nenatírám barák, nebo něco, tak vím, že když si odpoledne lehnu a stane se mi, že třeba fakt jako usnu i nechtěně, jo, tak potom večer opravdu třeba jako s tím mám jako problém a jsem potom rozbitá. Takže je fajn, i když člověk jako umí jako sám sobě jako poslouchat a to tělo mu jako řekne. Jo, správně, když jsi dostatečně vyspaná a spíš jako kvalitně, tak vlastně nemáš potřebu přes den jako usínat, jo, nepotřebuješ to. No a to už se přesouváme k nám běžným smrtelníkům, kde bych řekla, že máme, teda aspoň já teda občas tu potřebu mám, si zdřímnout, já to třeba řeším tak, abych právě tam v tom nebyla, protože taky se mi stalo, že jsem usnula, pak se dostanu už opravdu do spánku a budím se rozbitá. Tak to řeším nějakou frekvencí. Pustím si frekvenci opravdu tak, abych se nedostala do fáze nějakého hlubšího spánku a nastavím si to třeba i na nějaký čas. Tak si myslím, že tohle je dobré, třeba jako dobrá možnost, jak by to lidé mohli řešit, ale zpět tedy k tomu, že spousta lidí nespí kvalitně. Je tady spousta věcí, které by mohly ovlivnit. Je otázka, co budou chtít ovlivnit. Myslím si, že některé věci jsou hodně jako o posunu za komfortní zón nebo za zvyk. A když bychom se teda podívali na spánek běžných lidí, v čem dělají nejčastěji chyby, nebo vůbec, když bychom to vzali od začátku, co všechno ovlivňuje kvalitu spánku nebo s čím můžeme hýbat, co tam vstupuje do hry?
Tyjo, to je otázka, o které bychom tady mohli mluvit klidně týden, ale já si myslím, že je důležité, aby si lidi vlastně jako uvědomili, že spánek vůbec nezačíná večer, ale naopak začíná tím, co my děláme přes den. Takže jak se přes den chováme, co děláme, a co jíme, jestli sportujeme, jestli jsme dostatečně na denním světle, jak moc často koukáme do různých monitorů a tak dále, s kým se potkáváme. To všechno má obrovský vliv na to, jak vlastně my večer potom budeme usínat a budeme spát. To, co jsi říkala, že ten spánek je jako obrovský problém, tak s tím naprosto souhlasím. I Mezinárodní organizace, Světová zdravotnická organizace považuje vlastně jako poruchy spánku teď za obrovský jako problém a poměrně se tomu začínají hodně jako věnovat, protože už to nezasahuje jenom dospělé, ale je to čím dál tím věkem jako níž a níž. A myslím si, že to bude taková nějaká jakoby věc, která bude čím dál tím víc jako ve společnosti jako rezonovat. Za to jsem hrozně ráda, protože fakt, jak jsem říkala, ten spánek je jako základní potřeba člověka a zasahuje prakticky úplně do všeho. Ať si vezmeme fyzické zdraví, psychické zdraví, to jako podáváme prostě jako výkonnost, jak nám funguje metabolismus, jak nám funguje imunita. Na to všechno má spánek jako obrovský podíl. A když se ptala vlastně na to, co lidi jako dělají jako největší chybu možná, tak já si myslím, že ten základ je úplně to, že si jako neuvědomujou tu důležitost toho spánku. A že tady pořád jako koluje spousta mýtů o tom, že když budu spát míň, víc toho stihnu, ti nejvyšší a nejlepší vůdci, já nevím co všechno, tak ti taky vlastně spali 4 hodiny denně a kolik toho zvládli. No oni možná spali 4 hodiny denně, ale tu druhou stránku, o té už se moc často jako nemluví, o nějakých velkých dávkách různých podpůrných prostě jako medikamentů, léku a dalších věcí, nebo taky tím, jak se to u nich třeba projevilo potom jako ve stáří, v podobě různých třeba neurodegenerativních onemocnění a tak. Takže asi takhle obšírně, ale klidně se ptej jako na konkrétní věci. No, mně přijde, že si jako moc hezky teď nakousla to téma, jak fungujeme tady na západě, jako z hlediska výkonu, že opravdu jako naprosto, řekla bych, normální jako záležitost je, když nemůžu, když jsem unavený nebo unavená, tak si dám kafe nebo v lepším případě kafe a jedu dál. A ano. Jako musím říct, že svého času v té době, která se kryje s tím sportem, jsem fungovala dosti podobně. Dneska dnešníma očima vidím, co to na tom těle jako vytvářelo. Ale zároveň nelituju, protože si myslím, že jako ten výkyv z rovnováhy, když chceme něco dosáhnout, víc třeba, jak jsi mluvila o těch, když někdo chce dosáhnout vysokých cílů, tak prostě asi se neobejde bez, ale mělo by to být kompenzováno zase něčím. Myslím si, že v té době jsem dělala spoustu chyb, že opravdu, a to mi taky přijde docela typické pro nás západní lidi, že se chováme k tělu, jako kdyby bylo nesmrtelné. Přesně tak. Prostě ono to zvládne. Prostě. A nedej bože, aby mu něco bylo, tak reagujeme velmi negativně a opravdu pro nás to tělo je v podstatě ne parťák, ale spíš někdo, kdo by nám ideálně neměl překážet a když je unavené, tak ho nakopneme, aby jsme mohli jet dál. A tady se dostáváme právě i k tomu, jak jsi mluvila o adenozinu a kdybys třeba mohla zmínit, když tohle někdo dělá, když opravdu řeší neustále stavy únavy kofeinem, tak co to vlastně ve finále v tom našem mozku a v těle způsobuje? Co to způsobuje? No strašnou nerovnováhu, protože když my se snažíme ten náš mozek nějakým způsobem takhle pořád jako ošálit, tak někde uprostřed mozku máme takové jako centrální hodiny, které vlastně řídí fungování celého našeho těla. A my si to můžeme představit, že je to takový jako dirigent, a to naše tělo, že je jako orchestr. A když my toho dirigenta pořád nějakým způsobem něčím jako bičujeme nebo něčím se ho snažíme ovládat, tak je potom jasný, že to bude celé jako rozladěné a ta symfonie nebude znít tak, jak bude chtít. Takže, nebo budeme my chtít, nebo bychom potřebovali. Takže když my vlastně jsme unavení a místo toho, abychom si šli odpočinout, tak si dáme jakoby kávu nebo se nakopneme nějakým energetiákem, že jo, to je strašně teď moderní, všichni pijou energetiáky a ono to ten mozek jako ošálí, zaplaví to, že jo, ty receptory, kde má být adenosin, tak ten to zaplaví ten kofein.
A teď vlastně ono trvá klidně 5-10 hodin, než ten kofein z toho našeho těla vlastně jako odejde pryč, jo. Prostě poločas rozpadu kofeinu je nějakých 5 až 10 hodin, samozřejmě je to individuálně, ale průměrně se povídá tady o tom, takže když si představím, že já si dám třeba v 6 večer kávu, protože lidi často říkají, ale já si dám kávu v 8 večera, se mnou to vůbec nic nedělá. No, ono to sice nedělá, protože káva je droga, že jo, to víme, a aby měla nějaký účinek, tak potřebujeme zvyšovat ty dávky a spousta lidí to pije i třeba jenom proto, že jim to jako chutná. Tak ono to stejně ten náš mozek prostě ošálí a ta kvalita toho spánku potom není dostatečná. Takže se může stát, no nemůže stát, ono se pravděpodobně vždycky stane to, že sice třeba ten člověk usne, nějakým způsobem spí, ale zbudí se v takovém stavu, že není dostatečně odpočatý. Je prostě unavený a první, co udělá, je, že zase sáhne po té kávě. Jo, takže ono je to takový jako začarovaný kruh a bohužel i v naší společnosti ten trend té pití kávy nebo pití prostě nějakých energetických jako nápojů je pořád jako podporován. A když já třeba řeknu, já nepiju kávu, tak se většinou na mě jako lidi dívají, jak to prostě jako zvládneš, jak můžeš jako fungovat přes den. A jim říkám, no já prostě spím, já se snažím spát a opravdu já tu kávu jako nepotřebuju. Jo, takže ono je to hrozně jako nebezpečný a myslím si, že by bylo jako fajn, kdyby jako existovala nějaká jako prevence, nějaká osvěta v tom, dávejte si na to pozor. Jo, protože když ráno vidím, když jdu rozvážím děti do školy a vidím prostě ty 12leté, 13leté děti, které v ruce drží prostě nějaký energetický nápoj a jdou s ním jako do školy, tak si říkám, to je prostě začarovaný pes, jo, nehledě o to, kolik to má energie v sobě, jo, obezita a tak dále, ono je to prostě všechno propojený. Tohle by mělo být určitě záležitost rodičů, bohužel ne všude se děje, ono to je jako velmi cool, u nás doma to problesklo s tím, že právě jsme si o tom povídali, jako co to dělá, co v tom je, protože samozřejmě ty děti to neřeší, děti přijdou s nápadem, teď nevím, jak se to přesně jmenovalo, ale bylo to hodně populární na YouTube jednu dobu a samozřejmě všude kolem i v okruhu známých se s tím jako rodiče potkávali a je to hodně o tom, jakým způsobem to budeme komunikovat, ale jak si říkala, že vlastně jakože tady to je podporováno, tak si myslím, že to fakt hodně souvisí s tím nastavením západu, jedna výkon, stihnout hodně, s tím, že ono to bez kofeinu jde. Teď budu mluvit i z vlastní zkušenosti, protože jsem měla období, kdy jsem vnímala, že měla jsem jako hodně kofeinu, opravdu hodně, leta. Protože vlastně člověk jel hodně měl obrovský výkon sportovní, i mentální, do toho pak se přidala nějaká rodina, že jo. Takže ten spánek, ještě jsem měla podobné dítě, jaké jsi byla asi ty, takže opravdu jako jsem se moc nevyspala, ale vlastně jsem si na to zvykla, jo, takže já proto mám obrovské pochopení, kde já tam vnímám, že už to není jenom o fyzické závislosti, ale i o té psychické, když jsme zvyklí, my chceme fungovat, my nechceme nefungovat, vlastně my lidi chceme být v té, jak říká východ, říká, že jsme jako 0, 1 nebo -1, my chceme být v té jedničce pořád. My si neuvědomujeme, že jedničku nemůžeme trvale udržet a že bychom jako někdy taky potřebovali jít dolů, že jo, abychom se obnovili. A ono, jak jsem říkala, to jde, ale jako z vlastní zkušenosti pro mě, můj proces trval opravdu rok. Než jsem se jako dala dokupy, kdy jsem vnímala, že mám vyčerpané zdroje energie, což člověk v tom kofeinovém jako nabuzení absolutně nevnímá, že jo. Vlastně nevnímáme svoje tělo, nevnímáme ty signály, respektive když už se hlásí tělo, tak se udržíme zase dále, jdeme v tom. Chce to opravdu hodně přesvědčení. Teď mluvím jako k vám diváci, kteří víte, že máte hodně kofeinu a chtěli byste to snížit, třeba vám tělo říká, že to pro vás není dobrý, tak je to možné, ale chce to opravdu tu vůli a chce to počítat dopředu s tím, že to může trvat klidně ten rok, než vlastně doplníme zdroje energie, kde vůbec jsme si nebyli vědomi, že ty zdroje energie mám vyčerpané. A pak to je možné. S tím, že i potom se můžete dostávat vlastně do situací, kdy budeme mít, já mám taky někdy větší výdej energie, ale je to vlastně o tom brát to jako přirozené, že si potom půjdu odpočinout, že to tam nemusíme tlačit. A tohle byl velký zvrat, jako v mém životě, kdy vlastně jsem hodně začala poslouchat tělo, hodně se to kryje s mým zájmem o východní medicínu.
kdy jsem začala fungovat jinak a začala jsem to tělo přibírat jako parťáka, ne jako někoho, kdo musí podat ten výkon vždycky a ježišmarja, zrovna jsem unavená. Dneska jsme to řešili, zrovna když byl rozhovor, že jak už to tak bývá a ještě o spánku, tak jsme se samozřejmě dneska dobře nevyspali ani jedna. Takže to výborný. Ale spát tady nebudeme. Takže mohli bychom se teoreticky nakopnout kofeinem, ale Dáme si vodu, ano, protože voda je dobrá. Ještě vlastně je dobré říct, že vlastně se nám to i hezky kryje s tím posunem času a to bych řekla, že i vlastně co mám klienty, fakt hodně lidí s tím máme problém, ale zase proč? Protože často máme ty vnitřní zdroje energie nějak narušené. Nebo jich máme málo. Takže opravdu jako třeba pro mě ten první týden byl extrémně náročný, protože jsem nedokázala usnout dřív, ale ráno jsem musela vstát jakoby a neměla jsem tu hodinu. Jak jsi to třeba vnímala ty, nebo jak vnímáš jako co by odborník na spánek tady ty změny času? Jako peklo. Já to mám úplně stejně jak ty, Rumko, já prostě, moje tělo má rádo pravidelnost. Myslím si, že každé tělo má rádo pravidelnost, minimálně co se týče těch prostě cirkadiálních rytmů, protože opravdu my jako fungujeme plus minus ve spoustě věcí v 24-hodinovém cyklu. Jo? Je to dané tím, jak se otáčí země, jak se prostě střídá den a noc, takže naše tělo je na to jako zvyklé a když najednou uměle tam přijde někdo, kdo řekne tak a teď si jako ten čas posuneme o hodinu díl nebo o hodinu prostě dopředu, dozadu, tak jo, zase to naše tělo je úplně jako zmatené, co se děje, protože ono je to v podstatě fakt, jako když letí člověk někde na dovolenou přes několik časových pásem, tak úplně to stejné my mu děláme. A jako ten smysl toho už vlastně žádný není. Jo, když si to mělo smysl, ano, kvůli nějaké jako energetické úspoře, to chápu, ale to už jsme někde úplně jako jinde. A bohužel, co mě jako hrozně mrzí, tak je to, že opravdu se jako nedokážou ti lidi, kteří o tom můžou jako shodnout na tom, že je potřeba jako zavést ten jako jednotný čas, udržet ho, protože tak nějak jako neví, jestli teda ten zimní, nebo ten letní, nebo který jako je fajn, protože ty tlaky z té společnosti jsou jako obrovské, jo, a když já jsem se třeba ptala svých jako známých a tak, který jim jako vyhovuje, tak všichni říkají, no my chceme ten letní, protože je jako hodně jako dlouho světlo a prostě my nemáme rádi tu tmu a já jim říkám, no ale on přirozený je ten zimní, jako v podstatě, kterému my říkáme zimní. No, jenomže to je brzo jako tma a tak, já říkám, no, tak to sice máte pravdu, ale naše tělo je takhle na to jako zvyklé. Když se podíváte prostě do minulosti, když jako člověk se snaží opravdu respektovat, jak ta země jako funguje, jak se střídá ten den a noc, tak to tělo z toho vlastně jako těží. A tím, jak přišla elektřina, tady taky krásné světla na nás svítí. Velmi intenzivní. tak vlastně to všechno vlastně způsobuje zase tu desynchronizaci, jo. A aby se to naše tělo nějakým způsobem s tím jako vyrovnalo, tak právě potom saháme, jo, po tom kofeinu nebo po něčem jiném a myslím si, že jako je hodně jako těžký pro toho člověka. Ty si to sama jako říkala o té motivaci, jo. Sáhnout si do toho, dát si ten spánek na to první místo a opravdu jako začít poslouchat, co mi to tělo jako říká, protože ono mnohdy jako opravdu ví, co zrovna jako v tu danou chvíli potřebuje. A když já vím, že jsou nějaké situace, kdy vlak prostě přesto nejede a potřebuju podat výkon, i když to jako nejde, třeba dneska, tak jo, asi je přirozené, že si nějakým způsobem budeme chtít něčím jako vypomoct, aby nám i v tom bylo třeba jako líp, jo, aby nás nebolela hlava nebo něco, tak si třeba vezmeme prášek, protože prostě víme, že když nás bude bolet hlava, nebude nám to myslet, nebude nám to prostě příjemný, ale nemůžeme na to prostě spoléhat. Nemůžeme dělat to, že budeme mít na všechno zázračnou pilulku nebo zázračný šáleček kávy, který nám všechno jakoby vyřeší hned tady a teď. A jak jsi říkala, jo, že trvalo to prostě jako rok, než se z toho nějak jako dostala, no to může trvat klidně i díl. Já třeba svým klientům říkám, já vím, že toužíte po té zázračné pilulce, ale představte si, vy neběžíte sprint, tady tohle je spíš jako maraton. My musíme pomalu nějakým způsobem jako přenastavit vaše dlouhodobé, často celoživotní jako návyky a to nejde ze dne na den udělat. Jo, takže je to někdy
těžký, no. Tohle je jako extrémně těžký, protože ze zkušenosti s lidma jako největší motivace přichází, když už mi něco je. A pokud ještě jako nějak v tom funguju, tak možná jsem víc unavený, ale řeším to kofeinem. Jako proč bych vlastně měla, jako ty lidi si to neumí představit, je to pro ně abstraktní, opravdu nejvíc lidí mi chodí, když mají fyzické problémy, když mají psychické problémy, ještě možná je dobré říct, s čím počítat a nechci tím odradit. Ráda bych motivovala, protože opravdu ten stav jako, nebo to napojení na tělo je úplně někde jinde. Absolutně bych neměnila s tím, co bylo. Fakt je to úplně někde jinde a člověk není nemocný. Opravdu ta imunita je taky někde jinde. Ale co třeba bylo, tím, jak tam byla 100% psychická závislost na tom, mimo jiné, tak vlastně jsem se necítila dobře. Po stránce nálady, pochopitelně. Za prvé, že nebyl výkon. Jako najednou, když člověk není výkonný a je na to zvyklý, tak to je jako hodně obtížný. Je dobré, myslím si, o tom mluvit, říct, že tohle může nastat, že to je přirozený. Určitě to nemusí být extrém, když přestáváme, není to o tom jet ze 100 na 0, jako já jsem taky snižovala. To je poměrně super postup. Jako třeba u mě to šlo poměrně rychle, že jsem jako byla schopná jít o 2/3 dolů a nějak se mi to zvlášť nedotýkalo, ale jako zvyknout si na to bylo asi nejtěžší pro mě, zvyknout si na to, že prostě čas nebudu nějak extra výkonná, nebo začít si řídit podle toho, kdy opravdu tu energii mám, ne jako kdy já si řeknu, to je další jako naše západní teď do teď budu fungovat. A když ne, no, tak je to špatně, že jo, takže si myslím, že je dobré jako počítat s tím, ale jak jsme se bavili, ta motivace, najít si tu motivaci, jako člověk musí vědět, proč to dělá. A myslím si, že se to hodně kryje, a dneska je taky populární takový ten celostní přístup k tělu, i k sobě, k bytosti, k duši, k duchovi. Jakože se to potenciálně teoreticky s tím může trošku krýt a jako není to o tom, že najednou se budeme cítit úplně dole, můžeme zkusit místo toho třeba zelený čaj, který nám dá možná i něco dobrého do těla. Takže jako řešení to má, ale já bych se ještě chtěla vrátit, jak jsi mluvila o tom, že jakoby je teď jako čím dál víc se objevuje jakoby to téma, že třeba i ty děti a dospívající spí špatně. Řekla bys, že to je dané tím, jak se tady rozmohly třeba jako mobily, tablety a tyhle ty věci? Jako dává se to s tím i do příčinné souvislosti? No já osobně si myslím, že určitě jakoby ano. A to hlavně z toho důvodu, jak si i ty naznačovala, že velký podíl na to mají rodiče. My prostě, ve mně si vždycky, jak se říká, pomyslně otvírá kudla prostě v kapse, když vidím, jak jako rodiče udělají to, že 2letému dítěti dají do ruky prostě jako tablet, tak a teď se zabav a nech nás na pokoji, jo. Nejlépe ještě večer před spaním, když jim dají tablet, podívej se na tu jako pohádku, jo. Místo toho, aby si třeba společně sedli, aby se společně četli u nějakého příjemného jako uklidňujícího světla, zavedli si nějaký rituál, strávili ještě společně čas, tak vlastně dochází k tomu nějakému jako odpojení, i tomu vztahu vlastně, jo, rodič dítě. A když tohle dítě už tady v tomhle věku dostává prostě jako levný dopamin, že se vlastně nemusí vůbec nic jako snažit pro to, aby najednou se cítilo líp, aby mělo jako nějaký hezký pocit, tak ono se to hrozně rychle fixuje. A můj starší syn, tedy ve 3. třídě, tak vlastně pořád nemá telefon a je to poměrně jako hodně jako velké téma doma, že už jako spolužáci začínají mít jako telefon a že on by chtěl prostě taky a tak. A řešíme to spolu jako hodně, jo, on ví, že já jsem krkavčí máma a já mu prostě jako nedovolím, aby nechodil jako včas spát, což je taky jako velké téma toho, že mi říká maminko, ale prostě kamarádi jako chodí spát až třeba jako v 9 hodin a proč já nemůžu a musím chodit prostě v těch 8 a proč nemůžu být o víkendu do půlnoci vzhůru, tak já se mu to snažím jako vysvětlovat, že prostě to tělo potřebuje pravidelnost, že já to chápu, že by možná jako chtěl, ale sám ať se na sebe podívá, že zíve, že je prostě jako unavený a že jede přes to, jako přes ten práh, kdy už to jako není potřeba jako lámat. Takže jako v tomhle já jsem jako hodně striktní a hodně to jako dodržuju a myslím si, že to je jako velký základ, jo, jakože pokud já jako rodič s tím dítětem nemluvím o tom, co to prostě jako dělá a jestli je to telefon, jestli je to prostě sociální síť, tam je to ještě na dlouho, můžeme taky se k tomu jakoby dostat,
ale už od malička ho vedu k tomu, že když sáhnu po takovém elektronickém zařízení, které mi dá zadarmo všechno, tak to dítě potom není motivované, aby si hledalo nějakou jako jinou činnost. Jo, takže ono je to zase takový jako začarovaný kruh a rodiče to nechtějí jako slyšet, jo, jakože je to pro ně těžký, jo, jenom jako říct někomu, ale děláte něco blbě, takhle prostě dělat jako nemáte, tak se na vás jako podívají jako, no ale teď to dělají jako všichni, jo, proč bych to měl dělat špatně, takže ono je to takový někdy boj s větrnými jako mlýny a potom, když se vám jako přijdou, no tak ale náš Pepíček nespí, co s ním máme jako dělat a ve škole je unavený a usíná, říkám, no dobře, a tak řešíte s ním spánek, kontrolujete, co prostě jako dělá, máte třeba pravidlo v rodině, že večer se hodinu a půl před spaním odkládají telefony na nějaké místo na nabíječku, že se nebere prostě ten telefon jako do místnosti, kde spím. Máte to? No ne. Říkám, a co děláte večer? Co vidí vaše dítě, že děláte? No tak jako sedíme, já se tam dívám, čtu si tam nějaké Super CZ nebo prostě něco takového. Říkám, no tak ale když nejdete příkladem, tak ono jako to nebude jako akceptovat, že po něm chcete něco jiného. No, to vlastně si řekla přesně to, na co jsem myslela celou dobu, že důvod, proč se to neděje v rodinách, je často ten, že rodiče dělají to samé a že opravdu nejdřív rodiče potřebují pochopit, proč, nebo ale mně to přijde jako, že chybí, nebo místo Super.cz, kdyby dali nějaké jiné, jako nějaký jiný zdroj, kdyby se třeba o tom něco dozvěděli, protože to dává logický smysl a hlavně já jsem třeba jako snažím se dodržovat taky, dceru mám starší než ty, takže jako je to tam trošku, nebo ten tlak je tam jako výrazně větší, ano, ještě tam starších jako vrstevníci. Takže, ale snažím se, ale třeba jakoby můj přístup je takový, že jdu hodně i tím, jako tak si to zkus. Ne jako zakazuju striktně, ale třeba dobře, tak si to jednou vyzkouši a ráno mi řekneš, jak se cítíš, jak jsi vyspala. Ještě když tě vzbudím, protože někam jdeme třeba. A tohle mi třeba funguje jakoby nejlíp. S tím, že jako ten boj tam je, protože mně přijde, že to jako tím, v jaké době žijeme, tak to nemůžeme oddělit. Ano. Že opravdu jako prostě ty technologie tady jsou a budou a přijde mi, že i ty děti, oni jsou jako na to velmi šikovné a jako má to nějaký, pro mě to má nějaký význam, jo? Že vlastně se narodí zrovna do téhleté doby. Ale zároveň si myslím, že tady právě ta osvěta by měla být už opravdu od hodně raného věku, aby to nesklouzávalo k tomu, že prostě, protože máme pokoj a my jsme unavený, že? A my máme pokoj, takže se musíme jako starat a můžeme si dělat svoje věci, ale... Vypít si tu kávu. Ano. A nebo několik káv třeba, když na to přijde. No, ale... Právě třeba to si řekla hrozně hezkou věc, kterou se snažím jako dělat pravidelně. Celkem se nám to daří. Zavádět takový jako rituál před spaním, že opravdu snažíme se dodržet pravidlo, že v 8 už dcera je sova, k tomu se pak taky dostaneme, to je trošku háže vidle k mému ptáčeti, ale je sova a tudíž ona má to fakt jako docela posunuté ten čas spaní a je třeba to tam jako s ohledem na školu prostě nějak se snažit, ale to už je jiný příběh, nebo dostaneme se k němu. Ale opravdu úderem 8, nejpozději nic, už žádná zařízení, všechno jako odevzdat, dát stranou pryč a jdeme si zahrát třeba nějakou hru spolu, jako nějakou stolní hru, nebo si povídáme, nebo cokoliv a s tím, že se snažím ještě, aby přes den měla hodně jako pohybu na čerstvém vzduchu, kde taky ty zařízení nejsou. Tohle maximálně podporuju, ještě jsem díky bohu z té doby, kdy to bylo normální, kdy jsme chodili fakt ven a nebylo nás, prostě od rána do večera někde jsme byli. Jo, a ještě jsme prosili po rokama, jo, ještě chvilku si přesně pamatuju, že jsem 7 jsem musela chodit domů a vůbec to nechtěla, když jsem byla menší, no. Takže tohle maximálně podporuju a přijde mi to i zdravé pro to vlastně, že ty děti i dělají díky tomu vlastně to, co pomáhá tomu cirkadiálním rytmu, aby se pěkně jako ustálili, ale když teda skočím k tomu rannímu ptáčeti sobě, vím, že nějaké výzkumy na tohle téma si dělala, tak pověz nám k tomu něco víc. No, já bych možná začala takhle jako obšírněji, protože to, jestli my jsme ranní ptáče nebo noční sova, je z velké části dáno i geneticky. V roce 2017 tady dostali 3 vědci Nobelovu cenu právě jako, jak popsali, jak fungujou ty
matričně translační zpětnovazebné smyčky tady těchto jako genů. Takže ono je to do značné míry hodně ovlivněno i geneticky. Nicméně, co si myslím, že je důležité a co mnoho lidí třeba úplně nemusí vědět, je to, že v průběhu věku a toho, jak my jako rosteme, tak ono se to mění. My, když jsme malincí, tak malé děti, ty opravdu tak z 90, možná 99% jsou všichni ranní ptáčata. Jo? V období puberty, kdy nějakým způsobem vzniká v těle jako obrovská hormonální bouře, tak jako dochází k tomu, že tam se to opravdu jako posouvá do těch nočních sov. Jo? Takže tam je obrovský problém v tom, jak naše školství začíná hrozně brzo. Takže středoškoláky, když máte dohnat prostě, aby v 8 hodin byli jako čilí a fungovali, když prostě dáme jim tam ještě nějaký krásný předmět matiku, fyziku nebo něco takového, kde fakt musí jako prostě přemýšlet logicky. A oni by třeba chtěli jít spát, já nevím, v 9 hodin, ale jim to prostě nepůjde. Jo, jakože fyziologicky, biologicky jim to nepůjde, protože jsou opravdu jako posunutí. Ještě navíc oni, ten jejich jako mozek není tak citlivý na ten adenosin, takže oni jako ani se necítí unavení. Jo, takže a když to ještě spojíme s těma elektronickýma zařízeníma a s tou aktivací mozku pomocí těch sociálních sítí, že jak scrollujou nebo se píšou s kamarády, protože chtějí s nimi jako být v kontaktu, což je přirozené v tomhle období, tak se to všechno vlastně hodně jako posouvá a potom jako je budit ráno, tak jako vidíme, že v metru a všude v autobuse záplavu zombíků s těma energetiákama a různýma šálkama jako kávy, protože se snaží přežít, že jo. A když se to nějak jako ustálí, ta hormonální bouře, tak potom v tom období jako našem, kdy my jsme, než se nám narodí děti, které nám to zase všechno jako překopou, tak jako dochází hodně dlouho k takovému jako ustálenému jako období, že když my jako posloucháme to svoje tělo, tak ono nám opravdu řekne, vy jste ranní ptáče, nebo jste prostě jako sova. Jenomže my to neposloucháme, že jo, často. My jsme se o tom povídali. No a potom zase ve stáří dochází k tomu opačnému jako obratu, kdy se vracíme k tomu jako ranímu, jo. Takže to si myslím, že je jako důležité, aby si diváci na to jako mysleli, že to, když nemůžu jako, když jsem na střední škole nemůžu spát, to neznamená, že jsem určitě jako sova. Jo, to spíš, jestli jsem opravdu sova nebo ranní ptáče, potom poznám v té jako dospělosti produktivní, kdy budu poslouchat to svoje tělo a budu chodit spát, když jsem unavený a vstávat vlastně, kdy mě moje tělo přirozeně jako zbudí. Ne každý má ten luxus, že si to může dovolit skrz práci a podobně, ale třeba o dovolených to jde hodně hezky vidět. Jo, jakože když máme 14 dní dovolenou, tak to naše tělo nám řekne, ono se tak jako naladí, jak vlastně potřebuje a ono nám řekne, jo, je 9, prostě už oči neudrží ani sirky, tak prostě budete vědět, že jste spíš ranní ptáče a naopak, když je jako půlnoc, ještě se cítíte, že jste jako nabití energií, tak můžeme říct, že už jako spíš kladete důraz a nebo jste v tom spektru těch jako nočních sov. No a co se týče těch jako výzkumů, co jsem dělala, tak jak jsem říkala, já jsem se zabývala třeba na diplomku, na dizertaci jsem psala o těch vysokoškolských studentech a tam se opravdu jako taky ukazuje, že ono to může být jako spojeno i s nějakou jako osobnostní charakteristikou a s takovými jako dalšími věcmi. Nicméně ty celosvětové jako výzkumy, oni se v tom docela jako rozchází. Jo, úplně jistě jak se rozchází v tom, jestli teda jako ženy mají horší spánek nebo muži mají horší spánek, tak asi nějaká jako ucelená pravda je někde mezi, jo, je to asi hodně dáno i právě tou kulturou, ve které žijeme a dalšími jakoby věcmi. Nicméně i moji studenti teď píšou, nebo hodně z nich se zabývá jako kvalitou spánku u středoškolských studentů, takže děláme takové různé průzkumy jak na Slovensku, tak v Česku, takže jsem zvědavá, jak to vlastně jako vyjde, protože si myslím, že by bylo fajn, kdyby byly nějaké jako dlouhodobé longitudinální studie, jo, které by to jako sledovaly, protože zase, když zapátráte do nějakých jako
výzkumů, které řeší nějaké třeba metaanalýzy, tak jo, většina se shodne, ten spánek se zkracuje, ta kvalita je čím dál tím prostě jakoby horší, ale zase se najdou ty, kteří říkají, jo, ona ten spánek nebyl nikdy moc jako OK a tak dále. Já s tím třeba úplně jako nesouhlasím. Já si myslím, že to, v jaké době jako žijeme, jaké máme ty výdobytky té moderní doby, ty technologie, ty světla a všechno, to hrozně moc jako ničí tu přirozenost, kterou prostě v sobě máme zakódovat vývojem milionů let, takže takhle asi ve zkratce. Já si třeba myslím, že ty výzkumy ani nemůžou jako přijít objektivně na to, jak to je, vzhledem k tomu, že jako nevím, jak jsou postavené, ale umím si představit, že tam jako spousta proměnných může chybět, že opravdu třeba to, že ten člověk jako neumí usnout a myslí si teda, že sova ve finále není sova, jenom má prostě narušené nějaké vnitřní procesy nebo stav orgánů, nebo třeba má i spoustu věcí špatně nastavených, takže myslím si, že jako provést výzkum, kde bude XY proměnných, jako je hodně náročné, jako už jenom ze 2 je to kolikrát jako velmi těžké, že? No a ono hodně těch výzkumů je i postavených opravdu jenom na nějakém tom subjektivním hodnocení, jo, že tam chybí ty objektivní data. To znamená, jako my asi nedokážeme nahnat třeba 5000 lidí do spánkové laboratoře a nechat je tam týden spát, abychom opravdu měřili, jak u nich jako funguje ta architektura, jak se jim to tam jako mění a tak dále, nebo abychom jim sestavovali nějaký melatoninový profil, adenosinový, kortizolový profil a tak dále. Jo. To jsou neuvěřitelně jako finančně a časově náročné jako metody, které za mě mají jako velký smysl. Ideálně by měly být v kombinaci s těmi subjektivními metodami, ale to nám nikdo prostě nezaplatí. Takže opravdu můžeme vycházet jako z toho, že když máme jako obrovské množství jako lidí, když jsou opravdu ty metaanalýzy, kde jsou třeba, já nevím, jo, celosvětově vzaní lidé a je jich tam třeba, já nevím, 40-50 tisíc, tak už můžeme předpokládat, že tam je nějaký trend, ze kterého můžeme jako vycházet, ale ruku do ohně asi za to úplně jako dát nemůžeme. No a jak jsi mluvila o tom vlastně, nebo jak jsme mluvili o těch třeba středoškolácích a vlastně hodně se mluví o tom, že trpí nějakými úzkostmi, depresemi. Teď čistě hypoteticky a zajímal by mě tvůj názor, když se na to podíváme z hlediska toho, že se nedoporučuje plus minus 11. až 4. raní se vystavovat jakoby nějakému světlu, natož tomu blue light, tak kdy vlastně si aktivujeme centrum nebo Hebenula centrum prostřed talamu, které vlastně, nevím, jestli v češtině se to překládá tak, jak to řeknu, disappointment center, jakože vlastně, když si jako dochází k tomu, že vlastně nevyplavuje se nám optimálně dopamin a můžeme vlastně mít tendence cítit se ráno třeba více depresivní nebo necítíme se prostě optimálně. A když se podíváme teda na to fungování, říkala si, biologicky nebudou moci usnout, teď jak oni to řeší, vytáhnou si ty mobily a často opravdu dlouho do noci, do 12, do 1, někdo i později jsou na těch mobilech. Myslíš si, že jako tohle může přispívat k tomu, že teď se to hodně řeší, proč mají deprese takhle mladí lidé, dává se to do souvislosti s generací Z a podobně, nebo i ty pozdější generace. Jak to vidíš ty? No to je hrozně těžká otázka, jo. Já si myslím, že do značné míry to bude s tím jako hodně souviset, jo. Nemůžu úplně říct, že tohle tady jako nikdy nebylo, protože co považuji jako za velký plus a to je to, že se o tom teď konečně mluví. Jo, kdysi to bylo, hele, to musíš zvládnout sám a když to nezvládneš, tak teprve je nějaký jako problém, jo. Dneska opravdu ti mladí, jim jde o to, oni se chtějí cítit fajn, oni prostě jako do nějaké míry sami sebe jako poslouchají a když jim není dobře, tak se nebojí tu pomoc jako vyhledat, což je jako skvělý. Na druhou stranu spoustu těch věcí opravdu si myslím, že jako spojeno s tím jako chováním, které kdysi tady jako nebylo. Jo, to znamená, že opravdu, jak říkáš, ty sociální sítě, neustálý jako tlak na to být jako online, být k dispozici. Jsme jako přehlšení pořád tím, že jako přicházejí nějaké informace. Jo, myslím si, že kdyby jsme teď šli tady se postavit před kongresové centrum a zeptali bychom se náhodně, jako kolik lidí třeba má vypnuté jako notifikace, nebo si dává jako na noc, já nevím, letový režim, nebo fakt nemá ten telefon jako u sebe v té ložnici, tak je to jako minimum. A tím pádem
ten mozek jako pořád nějakým způsobem a to naše tělo jako funguje v takovém jako alarm režimu, kdy opravdu stačí jako zabzučení, jo, nebo prostě zablikání displeje, když si ho ještě necháme odčený jako nahoru, že si to ani jako nepoložíme, tak my jsme pořád v takové jako stresové jako reakci a připraveni prostě jako reagovat. To znamená, že my si ani jako neumíme jako se uvolnit dostatečně na to, aby jsme mohli jako dobře spát, jo, jakože zase skrz prostě kortizol a tady tyhle věci, takže já si myslím, že do značné míry je to opravdu jako dáno i tady tím a bohužel jako covid a celá pandemie a všechno, co se prostě jako dělo, tak tomu vůbec jako nepřispělo, ba naopak i u sebe, i u svých klientů, nebo i třeba univerzitních klientů, kteří chodí jako do univerzitní poradny, tak oni říkají prostě jako covid všechno zabil. Covid nás prostě jako zabil v tom, on nás izoloval, my jsme přešli do toho online prostoru a máme problém se vrátit do toho reálného, jo, protože tam jsme fungovali po 2-3 roky jako non-stop a teď je to pro nás jako těžký, dokonce jsou opravdu jako klienti, kteří si jako i uvědomujou, že mají jako problém, že vlastně v tom online světě dokážou žít a v tom offline prostě nedokážou žít a mají z toho právě taky potom jako velké úzkostné stavy, deprese a je to pro ně jako těžký. No, to je jako hodně komplexní téma. Ještě když vlastně si mluvila o těch dospívajících, tak ještě když tam vezmeme právě ty energetické nápoje, které rozrušují úplně hladinu přirozenou, to taky jako vlastně, jak jsem mluvila o té únavě u sebe, tak opravdu, jak vlastně jak víme, že, nebo je známo, že vlastně ten adenosins tam potom naváže ještě jako větší razenzí, tak to opravdu můžu potvrdit. A právě si myslím, že proto je to tak jako těžké, když ten záleží, jaký je výchozí stav a pak se ta motivace jako velmi špatně hledá, že jako mně přijde, že lidi jsou ztraceni a neví úplně jako odkud začít. Jako a co teda, a teď jak se tam valí to množství informací a hodně často se potkávám s tím, že lidi jako skáčou od jednoho k druhému a nic nedělají jakoby pořádně, no a pak ten výsledek je takový, jaký je a zároveň ještě mi přijde důležité říct, že jako hodně, s tím se zase potkávám já, jako hodně hrajou roli právě ty rodinné vztahy a ta nefunkční komunikace, kdy právě, když mě někdo přijde s tím, že má problém s tím svým puberťákem a že se uzavřel a že je pořád na sítích, ale pak se člověk podívá, jak funguje komunikace, respektive nefunguje v rodině, nebo vůbec vztahy, matka se synem, otec se synem, oni mezi sebou a do toho ještě teda připočtěme to, jak jsme se bavili, že i oni jsou zvyklí si tam jako jet po těch sociálních sítích, tak je to jako hodně těžký a možná teď, jako když to někdo poslouchá, tak ho napadá otázka, odkud mám teda jako začít. Uvědomuji si, že ten spánek nemám úplně optimální, jako čím bych teda měl začít, protože se v tom třeba trochu ztrácím, co bych teda měl udělat. A já vím, ještě tady možná jenom vsunu, že ty máš i jako takový svůj další projekt, jestli tak můžu nazvat, že vlastně máš i praxi, ve které lidem s tímhle pomáháš, tak jakoby s čím mohou lidé začít? To nejdůležitější je, aby si vůbec jako uvědomili, že s tím chcou něco dělat. Bez toho to prostě jako nepůjde. Jo, a když za mnou jako přijdou do té praxe, tak jak jsem říkala, jim říkám, připravte se na to, že to může být jako maraton, že to nebude prostě jako sprint a že to nepůjde jako hned. My se potřebujeme podívat vlastně na celkově, co ten člověk jako by dělá. Úplně ten největší základ pro správný spánek jako je, aby tam byla ta pravidelnost, což je největší kámen úrazu, protože lidi chtějí žít společensky, těší se na ten víkend, kdy konečně prostě půjdou, že když to jsou puberťáci, jak půjdou na nějakou tu party a do kina a takhle. Alkohol, přesně tak. Takže když jim řeknete, no jo, ale ty by si měla i o tom víkendu chodit spát jako v 10, v 11, aby prostě to tvoje tělo fakt mělo tu pravidelnost, tak se jim to líbit nebude. Ale to je to nejdůležitější. Jo, ta pravidelnost. Když je tam občas nějaký výkyv v podobě toho, že jednou třeba za měsíc někam půjdu a budu ponocovat, tak jo, to zjistím, že mi na druhý den není jako dobře, že jsem rozbitý, nevyspaný, nedělá mi to jako OK, protože to moje tělo jede v nějakém jako stabilním režimu. Já vím, že když já mu to dělám každý den nebo každý týden, tak vlastně mi není OK nikdy a nedokážu si jako uvědomit, co to je, když se jako dobře vyspím. Ono velká
Nebo velké téma je samozřejmě i potom něco jiného, když to jsou fakt lidi, kteří už mají jako opravdu insomnii, kteří jako nespí a mají už to jako diagnózu. Ale pro ty ostatní fakt bych jako doporučila prostě začněte tou pravidelností a zkuste si prostě jako najít minimálně ten čas nebo pohlídat si ten čas, kdy se cítíte unavení a nepřekračovat to, jo, poslouchat to svoje tělo a prostě jít si zkusit lehnout. Když neusnete do půl hodiny, tak vstaňte a zase můžete začít něco jako relaxačního dělat, ale zkuste fakt jako si najít ten režim, který vám jako vyhovuje. To je za mě ta základní poučka. No a potom se můžeme vlastně začít dívat na ty jednotlivé oblasti, jo. To znamená, jak moc používám ty elektronické zařízení předtím, než jdu spát, jo, zase je to navázáno na to modré světlo, jaké mám doma vůbec světla, čím si jakoby svítím, jo, protože už jenom to, že si vyměním žárovky a naučím se, že od nějaké jako hodiny ideálně svítím nějakým taková hezká lampička, nějakým lokálním světlem pod úrovní očí, nejlépe jako teplým. Když už je hodně večer, tak prostě třeba oranžovým, který nemá opravdu v sobě tu modrou a tu zelenou část té spektra. Tak já dám ruku do ohně a vrací se mi to od těch klientů, kteří opravdu si na to jako zvyknou, že už jenom tady takováhle malá věc vlastně i psychologicky působí, že jako já začnu být víc ospalý, jo? Nevím, možná si taky vybavuje, že jako když koukáš večer jako do ohně, že vlastně ti to tak příjemně jako unavuje, jako nalazuje a to světlo prostě jako umí. Jo, takže když my si budeme jako svítit večer tady takovýma šílenýma bílýma jako ledkama a budou na nás jako svítit jako z vrchu, tak to znamená, že prostě ten náš mozek si říká, tak dobrý, tak ještě je sluníčko a já nepotřebuju vlastně spát, já nepotřebuju vyplavovat melatonin, já nepotřebuju být jako unavený. Takže jako jsou třeba kolegové nebo odborníci, kteří říkají, že to modré světlo jako není zase takové jako peklo. Já ze své vlastní zkušenosti říkám nebo považuji a myslím si, že je docela jako je velké peklo, jo? Že když třeba já odjíždím někde na nějakou jako konferenci a zapomenu si svoje červené brýle, které prostě každý večer jako nosím a teď je jako nemám opravdu ty 2 hodiny před tím spánkem a mám si jít potom jako lehnout, tak mi to prostě nejde. Jo, jako můj mozek je rozjetý, nemám tam takový ten, jak jsme se povídali o těch jako rituálech, jo, že už to mám prostě s tímhle jako spojené, takže jako za mě základní 2 věci, ta pravidelnost a zkusit se mrknout na ty světla. Jakmile s tímhle se naučím jako fungovat, tak potom už můžeme víc jako sáhnout do toho, co těm lidem je ještě méně příjemný. To znamená učit se jako nedívat se do těch sítí, nebo prostě, když už se chci podívat třeba večer na televizi, já to sama dělám, jo, nechci být pokrytecká, já prostě večer jsem opravdu ranní ptáče, ne, to znamená, že já prostě 8 hodina je pro mě, že už mi nefunguje mozek, takže jako když děti usnou, tak já už nejsem schopná nic třeba číst nebo se něčemu jako věnovat a tím, že jsem milovník filmů, mám hrozně ráda filmy, tak ráda dělám to, že si opravdu jako lehnu k té televizi, ale mám červené brýle nebo si pustím obrazovku prostě jakoby v červeném a ještě mám červené brýle a správně si svítím, tak jako se mi opravdu jako stane, že já u toho třeba usnu. Jo, že mi to tělo řekne jako už jako dobrý Denny, jo, máš tady tu svoji 9, je pojď třeba jít jako spát, tak říkám tak fajn, dobrý, vypínám a odcházím jako spát, ale kdybych neměla třeba ty brýle nebo tu obrazovku do té červené a teď se jako usnula a probudila se do té záře, tak vím 100%, že když bych se přesunula do té ložnice, tak bych potom jako neusnula. No, tohle si myslím, no mi to osobně přijde jako hodně zajímavé a myslím si, že lidi to jako málo vědí, že vlastně jako si určitě jste si všimli, že jsou jakoby na schodištích často jakoby ty světla dole, ale že to má i tu funkci, že to vlastně jako díky tomu neaktivuje to centrum mozku a my se neprobudíme, když potřebujeme náhodou sejít třeba v noci ze schodu, nebo že právě ty svíčky nebo oheň vlastně nestimulují, tak to mi přijde jako hodně dobré a zároveň je to i taková hezká motivace třeba si udělat romantický večer s partnerem, čím zlepšíme ty vztahy a budeme se cítit líp a když se budeme cítit líp, tak budeme lépe spát, takže to je jako, tohle mi přijde jako hodně dobrý říct a myslím si, že jako málo lidí to ví
Že právě jako co vlastně, že přesně takovéhle světlo, když si rozsvítím, jdu na záchod, rozsvítím si ho nad hlavou, že jako mi to trošku jako neudělá dobře z hlediska spánku. Ale přesně, jak jsi mluvila o té televizi, tak tohle si myslím, že je jako hodně velká komfortní zóna u lidí. Hodně se s tím potkávám, ale zase proč? Protože máme nějak nastavený den. Já si třeba myslím, že to nemusí být jako špatně, když to není pravidlo, když to není takový ten zvyk, ale tím, jak lidi dneska fungují na výkon, hodně stresu, hodně toho, večer padnou, dají si tu sklenku a mají z toho právě ten rituál. A ten je pravidelný. A už to tam jakoby... A lidi říkají potom samozřejmě v komfortní zóně, a mě to pomáhá usnout, ten alkohol, to jako utlumím si, no ale jako chceme tomu věřit, že jo, když máme nějaký zvyk, ale ono to jako pro nás nemusí být dobře a tady už si myslím, že fakt zasahujeme už hodně lidem do té komfortní zóny, ale přesně tady je jako obrovské pole, co my můžeme v tom dni si měnit. Přesně. Jak jsi říkala, ne každý má ten luxus, jako že si může vstát, jak chce, ale zase jako je tam XY věcí, na které se můžu podívat, jak jim, jak jsem jako venku. Ta expozice vůbec tomu světlu, jakože tohle prostě takhle lidi nefungují, jako že by ráno vyšli ven a jako podívali se na nebe, tak prostě mrknu do toho mobilu, že jo? Ano. První věc, co dělám, sáhnu ráno, zaznění 5:05 budík a první, co udělám, sáhnu do toho telefonu, no. Jakože tam fakt je hodně věcí, které můžeme změnit, ovlivnit. Nebude to hned, jako opravdu některé věci prostě můžou trvat, narazíme na věci, které, nebo na témata, které potřebují naši pozornost, ať už to jsou vztahy, nebo vůbec jak fungujeme, jak hodně lidí špatně jí a právě je tady takový občas i trend nesnídat a večer se jako natlačím a u té televize ještě ideálně a jako to, že vlastně mi to potom na ten spánek neudělá dobře, to už je věc druhá. Jako jak ty si tady třeba s lidma nastavuješ tyhle věci nebo jak vnímáš vůbec jejich ochotu s tím pracovat? No, ochota je hodně špatná. Jakože opravdu, když ke mně jako dojdou lidi, tak já se jim jako snažím tady na tu strunu trošku jako brnkat, jo, aby jako věděli, co je čeká, aby věděli, že to není jako úplně zadarmo, že to jako chce nějak trošičku jako zasáhnout do toho jejich jako do té pohodlnosti, jak já říkám, protože my jsme rádi pohodlní, že jo, něco měnit to stojí jako úsilí a to my nechceme, protože jsme unavení, že jo. Takže já se o tom snažím s nimi jako opravdu jako mluvit. No to, jak jsi říkala, to jídlo, to je hodně jako důležitý, protože i příjem jako jídla samozřejmě funguje nebo je postavené na principu cirkadiálního rytmu a když my si to rozhodíme i tím jídlem, že třeba ráno nesnídáme, a pak se najíme třeba něčím od 2 odpoledne, protože zapomeneme, že a nejlíp to doženeme večeru té televize, tak zase si to jako rozhozíme, jo, celý ten rytmus, ono je to opravdu jako všechno se vším propojený a u toho jídla tady jako vyšlo spoustu jako dobrých knížek, kde to jako je hezky popsané, takže kdyby diváci chtěli, tak určitě znají, nevím, cirkadiální kód, vyšel cirkadiální kód cukrovce, pan doktor Panda, ten dokonce byl tady nedávno v Praze, povídal tady, takže ty určitě jako doporučuju, nicméně ta motivace je jako těžká, opravdu. Jak já říkám, u těch sportovců to bylo super. Oni věděli, proč to dělají a jako chtěli to dělat. Jo, věděli, že když s tím nějak pohnou, že jim to jako pomůže zlepšit ten výkon, ale prostě byl to jejich cíl, bylo to něco, za čím jako šli. Prostě oni nebudou sportovci celý život, jo, ale budou z toho moci jako těžit. Ale u těch běžných lidí to potom tady na tom jako hodně jako ztroskotává, jo, takže potom už je to taková jako pomalá, systematická jako práce, o tom hodně i jako psychologická, terapeutická, že to není jenom o tom jako tak pojďme teď nějaký jako režim, nastavíme to a pojede to, ale je to hodně i o tom jako s tím člověkem potom pracovat jako terapeuticky, poradensky, co mu v tom brání, proč prostě jako večer sahá po těch čipsech, jo, když už po něčem chci sáhnout, tak aspoň třeba si vezmu, já nevím, oříšky nebo něco takového, jo, protože zase
rozhozený ghrelin, leptin a tady tyhle věci, ten metabolismus, takže ono je to, no, nevím, ten spánek je tak hrozně jako komplexní a propojuje se jako se vším, takže je to těžký jako vypíchnout úplně tu jednu věc, abych zase neutekla někam jako jinam, no. A teď si vem, že vlastně ten spánek je komplexní jako sám o sobě a už tady jako nebo do hry vstupuje dalších XY proměnných v případě, že už ten člověk má nějak narušené to tělo. Čili už má nějaké problémy zdravotní a zase je to jako že to je opravdu nekonečné. V podstatě nemůžeme se, neexistuje podle mě jako nic, že bychom řekli takhle u všech, protože každý je úplně jinak a v závislosti na tom, jak na tom to tělo je. Přesně a tak. jsou tam opravdu hodně i ty psychologické faktory, s tím se potkávám dnes a denně, i hodně s tím právě, že lidem nedělá dobře v důsledku nějakých nahuštěných starých emočních záležitostí až traumat se vůbec jako sklidnit. Dělá jim to velký problém. To určitě, jo. To je věc, se kterou hodně taky jako pracujeme, naučit se prostě jako být tady a teď, sklidnit tu mysl, jo, nějaká relaxace, mindfulness, někomu pomáhají třeba i zátěžové deky, jo, co taky je hrozně jako fajn věc, jo, jakože k uzemnění toho jako být. Takže jo, jak říkám, ona ta práce je fakt jako na dlouho a tím, jak je to na dlouho, tak pro některé to může být prostě jako odrazující. A nenechte se odradit. Stojí to potom za to. Jo, ale řekla jsi třeba to mindfulness, tak to vím, že taky nějak se tím zabýváš. Tady určitě je taky hodně výzkumu na to téma. To by třeba lidem mohlo pomoct, kdyby věděli, že třeba když tohle budou dělat, tak vlastně na ten jejich spánek to bude mít dobrý vliv a samozřejmě budou se cítit líp, budou se lépe učit, budou mít lepší náladu a to už jsou jako docela dobré motivátory, bych řekl. Jo, souhlasím. Jo, jak mindfulness je strašně super, je to hrozně fajn v tom, že vlastně nám pomůže v tom chaotickém výkonovém světě nám prostě jako se zastavit, jo. Už jenom to, když se zastavím a teď si prostě jako sednu třeba v té tramvaji, když jedu do práce nebo tak a projedu si svých 5 jako smyslů, co teď vnímám, co teď cítím, co teď vidím, jo, jak chutnám, myslím, se mi sedí pohodlně, nesedí se mi pohodlně, tak už jenom vlastně tady tohle jako zpřítomnění a napojení se zase zpátky na sebe dělá hrozně moc a když se to člověk jako naučí, tak mu to potom může jako pomoct se jako rychle v sobě jako zorientovat, jo, že já taky samozřejmě jo, jsem nějaký odborník tady na spánek, ale taky mám dny, kdy prostě jako nespím, kdy mi ta hlava prostě šrotuje, když jsou nějaké jako deadliny, kdy moje děti nespí, jsou nemocné, nebo prostě čekám, až partner, manžel přijede prostě z nějaké třeba služební cesty nebo z něčeho, tak jsem nervózní, jestli je v pořádku a tak dále. Takže mě třeba úplně jako, co jsem zjistila a co mi třeba jako pomáhá, když mi tahle hlava jako fakt jede a nevím, co jako se sebou a snažím se usnout, tak úplně jako jednoduchá poučka, abych dala ty myšlenky jako z té hlavy jako pryč, protože ty jsou jako mocné, že co si budeme povídat a umíme vytvářet šílené scénáře někdy v tom našem mozku, tak já třeba dělám to, co by vám taky mohlo pomoct, je, že když jako ležím a usínám, tak já, abych zahnala ty myšlenky, tak vlastně v hlavě si říkám nádech a výdech podle toho, jak dýchám. A ono to zní možná takové jako zaklínadlo, nebo prostě divně, ale zjistila jsem, že třeba mě tady tohle jako opravdu jako pomáhá se fakt jako sklidnit a celkem jako rychle. Jo, žádné krabicové dýchání nebo nějaké složitá prostě třeba svalová relaxace nebo něco takového, ale opravdu se jenom jako zastavit, lehnout si do té svojí oblíbené polohy, jak se mi dobře spí a opravdu se prostě jako zaměřit na ten dech a aby se mi nerozjela ta hlava, tak prostě když se nadechuju, tak si říkám nádech a výdech. A ono je takové jako kouzelné a docela to funguje, tak možná tak tip pro vás, když vám to nepůjde někdy usnout. Ale úplně souzním, já neříkám lidem, aby říkali tohle, vlastně ono to vlastně úplně pokryje to, co teď řeknu, jo, jakože u nás to není nádej výdech, ale že si říkají, že si počítají a tím vlastně fixují tu mysl. Ano. Třeba na 4 doby se nadechnu a počítám si 4, 3, 2, 1 a tím vlastně se krásně, takže fakt funguje, můžu potvrdit. Lidem to hodně funguje, ale zase bude to. Teď vám říkáme takové typy, když tam není nějaký jako vážný problém, když opravdu to není už, jak říká Denisa, nějaká diagnóza, kdy už tam je bude potřeba jako více těch intervencí.
ale jako ano, funguje to krásně. Takže jsou teda nějaké typy, co můžeme dělat před spaním, kdybychom měli příliš rozjetou mysl, což si myslím, že taky, možná bych to i posunula ještě, když někdo fakt ví, že tohle ho trápí, tak klidně si udělat jako vlastní rituál, třeba si pustit, já nevím, 20-30 minut nějakou frekvenci. Na YouTube je spousta krásných takových skladeb, kde vlastně jsou ty spánkové vlny a může nám to hodně pomoct. Ale třeba teď poslouchá někdo, kdo pracuje na směny a říkal si, že pro ně je to jako těžký oříšek a že se to lehce povídá, tak co by se dalo poradit jim? To je hrozně těžké téma, protože věřím, že jako spousta z vás pracuje bohužel na směny a nemá na výběr. Nicméně když to jenom trošku jde, tak bych doporučila, aby ty směny byly co nejvíc pravidelné. Takové ty jako rotující, že mám 2 dny ranní, pak mám den volno, pak mám 3 dny odpolední, pak mám 2 dny volno, pak mám noční. To je pro to tělo to nejhorší, co to může být a troufám si říct, že většina lidí, kteří takhle jako pracují, tak to nevydrží celý život, protože to prostě jako nejde a začne se to projevovat nějakým zdravotním problémem nejčastěji. A takže pokud to jenom trošku jde, tak bych jako doporučila zkusit si fakt tam ten režim co nejvíc jakoby najít. Vím, že jsou zaměstnavatele, kteří jsou třeba jako ochotní víc naslouchat třeba těm cirkadiálním rytmům rozeným těm lidem, takže lidé, kteří jsou třeba spíš jako noční sovy, tak se s ním jde domluvit, že jim jako nevadí třeba ty noční tolik, jo, nebo takhle, takže když je osvětový zaměstnavatel, tak to lze upravit i takhle na základě tady těchto věcí, což je super. Pokud to nejde, tak změnit zaměstnání. Ale to samozřejmě taky mnohdy nejde, protože že jo, když pracujete ve zdravotnictví nebo prostě jste někde v nějaké jiné profesi, kde se tomu směnnému provozu nevyhnete, tak tam říkám, že je fajn, když potom máme ten nějaký jako prostor na tu dovolenou nebo na nějaký ten jako odpočinek, tak to nezanedbávat. Jo, opravdu si brát spíš třeba nějakou jako delší dobu dohromady, abych měl víc jako prostor na to jako regeneraci a myslím si, že třeba v tomhle směnném provozu je opravdu jako hodně fajn, když ten člověk se snaží na to svoje tělo jako napojit, jo, a víc ho jako poslouchat, že když prostě opravdu se třeba vrací po noční a úplně se mu jako nechce spát, tak se nenutit do toho jít hned jako spát, ale třeba počkat na to, až jako přijde takový ten náraz, jak tomu říkáme, jo, jakože ten rozjetý mozek se nějakým způsobem trošku víc jako uklidní a jdu spát třeba později i za cenu toho, že ten spánek třeba nebude, já nevím, 7hodinový, ale bude třeba jenom 5hodinový, ale může být mnohem víc jako kvalitnější, než prostě ten protahovaný 7hodinový spánek, kdy se tam hodinu převaluju ze strany na stranu, nejde mi to jako usnout. S čím souvisí ještě, teď mě napadlo, důležitá věc a to je, že když my spíme, je jedno, jestli teda přes den nebo v noci, my bychom měli spát v co největší tmě a pokud pracuju na směny, tak první věc, která by byla fajn jako do čeho investovat, je buď do nějakých jako hodně kvalitních jako závěsů, které nepropustí jako světlo, abych si jako fakt vytvořil nějakou tmu, anebo když to nejde, nebo když mám víc financí, tak do nějakých třeba venkovních jako rolet, ale když to nejde, tak se naučit spát třeba s maskou na oči. Jo, abych opravdu se snažil vytvořit takový prostor pro ten mozek, i když to nebude tak kvalitní jako ten noční spánek, aby to bylo co nejvíc kvalitní. Spím přes den, bude větší hluk, nebát se spát se špuntama v uších. Zase, chce to zvyk, někomu to vadí, trvá, než najdete ideální jako špunty do uší, které vám jako sedí, já sama o tom vím, prostě vyzkoušela jsem snad úplně všechno, já mám hrozně malé uši, takže mi jako všechno vypadává, ale objevila jsem díky svojí studentce, moc děkuju, pokud třeba budete poslouchat, tam mi doporučila špunty do uší, které
mají ty koncovky jako klasické jako sluchátka a můžete si je měnit podle velikostí toho, jaký máte otvor a jsou od velikosti XS až po XL. Takže konečně mám teda špunty do uší, které opravdu jsou fajn, fungují a jsou ze silikonu, takže vlastně netlačí, jo, že se dají takhle fungovat, ale jsou teda jako hrozně drahé. Je to fakt nějaká jako investice, oni stojí kolem jako 600 korun, ale jsou jako fajn. Ale jako nebát se toho, někomu stačí normální špunty a je s tím jako v pohodě, jo. Jako jo, já si myslím, že jako opravdu asi větší problém bude to světlo, jako i ze zkušeností vzpomínám, zase v závislosti na těle, jo. Třeba před 20 lety jsem nějaký čas dělala noční, s tím, že jako to tělo bylo mladý, no, to jsem pořád mladá samozřejmě, ale mladší, dejme tomu, takže to samozřejmě se s tím jako zvládlo popasovat jako relativně dobře, to asi dneska, no ne asi, ale určitě si neumím představit, že bych to dneska měla absolvovat, ale přesně ještě to bylo jako docela vzdáleno od místa tehdejšího bydliště, takže vlastně ten přechod, já jsem byla vystavena už tomu dennímu světlu, fungoval tak, že opravdu jsem neuměla potom vůbec zabrat a nebyly tam blackoutové závěsy, takže tohle si myslím, že jako může fakt hodně pomoct. Plus samozřejmě a v té době ještě nějak extra mobily nebyly, takže ne dělat to, že teda jedu možná půl hodiny domů, tak si tam už jako zase jsem na tom mobilu a to si myslím, že potom jako se může člověk snažit a převaluje se přesně, jak si říkala, že jako myslím si, že i když někdo je víc citlivý samozřejmě na zvuk, ale když už fakt pak se podaří jako stlumit, tak si myslím, že se i podaří usnout a zaspat to, ale tohle si přesně vybavuju, že byl můj příklad, že co kdyby hodina, já i 2 hodiny a snažila jsem se, protože jsem věděla, že jako musím. Ano, a takže tak už usni. Jo. Takže tak, no, takže jsem ráda, že jako zní, že i pro takové lidi je tady nějaká jako pomoc, protože přesně, jak jsi zmínila třeba to zdravotnictví, tam prostě někde jako, když je práce naše poslání, no tak jako nechceme mít zaměstnání a prostě někdy to opravdu nejde. Ale zároveň mi tady z toho všeho jako hodně hezky vystupuje, že by to nemělo být o nějakém tlaku na dokonalost, že to není ani o tom, jako urputně tady dodržuju každý den něco stejně, jako přesně spíš tak. Já mám taky dny, kdy vím, že ten den nebudu mít prostor pro odpočinek, ale tak se snažím ten druhý den si ho tam jako vložit, jako myslet na to, kompenzovat si to. Taky prostě někdy, nebo ne každý jdeme spát, nebo kdybych já chodila spát v 9 hodin, abych ráda, ale zároveň třeba pro mě tam už pak není prostor pro ten partnerský život. Ano. Takže vlastně jednou za čas prostě to přetáhnu, ale zase si to nějakým způsobem snažím kompenzovat. Přijde mi, že je dobré tohle jakoby brát v nějakém déledobém horizontu, aby opravdu člověk, že ho dokonale to jako nebude. Jako dokonale by to bylo, kdybychom měli možnost opravdu žít v naprostém souladu s přírodou, nemuseli tady řešit práci a tlak na výkon, ale tady v té době nežijeme, takže a je tady spousta těch vlivů, ale je tady i spousta vlivů, které jako můžeme trošku mít pod kontrolou a nemáme. A to mi přijde dobré, aby zaznělo, protože taky vlastně, jak jsi mluvila, tak mě napadala otázka, jestli jsou nějaké záznamy třeba o kvalitě spánku našich předků, kteří neměli tyto zařízení, kdy mi přijde, nebo jako jenom tak z vyprávění, co jsem vždycky slyšela, prostě většinou tam byla tvrdá práce a pak ten člověk prostě úplně zabral a spal jako až jako do rána třeba. To, co jsi teď říkala, tak pod to se podepisuju všema podpisama, které mám, to jsi řekla moc hezky. Ono fakt, i když si z toho spánku uděláme prostě další výkon, tak se jako v podstatě jako podkopeme to, o co tady jde. Jo. Tam nejde o to jako snažit se o dokonalost, protože teď je opravdu velký trend na sociálních sítích, to jako hodně běží. Teď mi vypadlo to jméno, ale jsou to lidé, kteří opravdu jako usilují o dokonalý spánek, takže prostě opravdu jako řeší veškerou velikost polštáře a prostě, já nevím, popíjí levandulové nějaké tinktury a já nevím, co prostě jako všechno, ale je to opravdu už vyhrocené do obrovského jako extrému, což zase přináší další jako stres, jo, takže jako i taková ta běžná poučka toho musí spát 8 hodin denně, je taky takové jako prokletí, protože ono to nemusí být jako pravda.
to nejdůležitější ukazatel toho, jestli to je dobré nebo není, je to, jak já se cítím přes den a jak se cítím, když se probudím. Když se cítím odpočatý, nemám chuť na kávu, jsem aktivní, mám ideálně za chvíli i hlad, tak jako můžu říct, že je to v pohodě. A přes den se mi nechce jako nějak extra spát, jo, když nemám nějaký jako fyzický výkon. A naopak, když tohle není, tak už můžu říct, jo, něco je špatně a můžu vlastně něco udělat. Ale ty jsi mě teď na něco ptala a já jsem... Na předky, jsou vůbec nějaké studie nebo něco takového? No, studie asi nebudou, protože se to nějak jako extra nedá jako zpětně jako změřit. Nicméně, když bychom se podívali jako na kulturní antropologii a co říkají jako buď kulturní antropologové nebo sociální nebo biologičtí, tak v podstatě se všichni nějakým způsobem jako shodují na tom, že ten největší zlom v tom spánku a jak lidé spali přišlo s průmyslovou revolucí a s tím, jak se prostě změnilo nebo vytvořilo se umělé světlo a osvětlení. Že to byl největší změna. Do té doby opravdu lidé fungovali, když bylo světlo. Když bylo světlo, tak se prostě pracovalo a muselo se stihnout udělat prostě všechno. Zase záviselo na tom, ve kterém pásmu zase ten člověk jako žil. Nějak jinak to vypadalo, když to bylo u rovníků v Africe a jinak to vypadalo prostě v severských zemích, že jo, kdy jsou třeba 3 hodiny denně jako světlo. A to se potom třeba i v našich jako končinách odráželo i v tom, že když bylo období zimy, tak se, že jo, ve 4 už byla tma a tak se ve 4 jako končilo. Ale potom se čas trávil tím, že se společensky ti lidi třeba udrhnutí peří, jo, že si povídali a tak nějakým způsobem fungovali takhle jako večer u těch příjemných svíček teplých s teplým světlem a spalo se třeba polyfazicky, to znamená, že se spalo do půlnoci, potom se nějakou dobu bylo jako vzhůru a ještě se znovu spalo do té doby, než přišlo to svítání. A to taky i z toho důvodu, že třeba v těch zimních obdobích bylo potřeba udržovat oheň. A když bychom nevstali, tak by to nefungovalo. Ale v té době se víc žilo i v komunitách. To znamená, že tam, když jsme se bavili o tom, že v tom stáří se ten spánek trošičku mění, on krom toho, že se tam jako posouvá ten cirkadiální rytmus k ranímu, tak se ještě prodlužuje takzvané WASO, což je Wake After Sleep Onset, tedy čas, kdy je člověk jakoby po usnutí jako vzhůru, tak to se u starších lidí jako prodlužuje a značně se to prodlužuje, což taky mnoho lidí neví, takže pokud máte babičky, dědečky, tak je můžete uklidnit s tím, že když jsou v noci jako vzhůru a nejde jim usnout, tak je to vlastně v jejich věku jakoby přirozené a můžete jim jenom poradit, nebo jim koupit na Vánoce červené brýle, ať si dají červené brýle, když se v noci vzbudí, ať si ten cirkadiální rytmus úplně nenaruší. No ale co jsem tím chtěla říct, tak to je to, že vlastně třeba tady tyhle lidi potom v tu noc se starali třeba o ten oheň. Jo, takže ono to ta společnost fungovala úplně jiným způsobem, než funguje teď. Teď je to hodně individualistické, nebo aspoň u nás je to hodně individualistické v těch západních zemích a opravdu se jako dbá na ten monofazický spánek a ideálním případě co nejkratší, aby jsme toho přece co nejvíc stihli. Třeba tady s tím se potkávám, že někteří lidé, kteří mají ten spánek narušený a budí se v noci, tak to svádí tady na to, co bylo a přitom si vůbec neuvědomují, že vlastně ta doba se změnila, že vlastně to bych taky chtěla říct, pokud se s tím u někoho setkáte a někdy to jsou lidé, kteří jsou vidět, což není úplně optimální a budou vám tvrdit, že prostě ve 2 je fajn, že se probudíte, že to prostě takhle měli předci, tak pardon, ale doba se změnila a spíš to znamená, že opravdu ve vašem těle jsou narušené nějaké orgánové soustavy, něco tam nefunguje, už tam není něco, jak by mělo, protože jinak byste opravdu spali nepřerušeně. A vlastně třeba ta východní medicína mně se jako líbí, že západ a východ se jako, vlastně oni mluví jako velmi podobně, jenom, nebo jako sdělují to samé nebo podobné, jinými slovy, nebo jinak na to jdou. A východ třeba tady na to stáří se dívá jako na úbytek energie, vlastně na úbytek rezerv, kdy v důsledku toho vlastně se toto děje, kdy vlastně já teď hodně
jakoby směřuju k tomu, nebo snažím se měnit malinko, zatím v malém měřítku, kolektivní obraz toho, jak na stáří pohlížíme, protože stáří nemusí být jenom o tom, že máme málo energie a churavíme a chodíme o holích a zhrbení a jsme prostě jakoby bez energie. Je to opravdu o tom, jak se budeme o to tělo starat celý život, tak to pak ve stáří budeme mít. Takže třeba právě jsem teď dávala na sociální sítě příklad, že jsem se potkala s mistrem mého učitele Pakui, což je vlastně čínské bojové umění vnitřní, pracuje s vnitřní energií, kterému je přes 90 let. A vůbec by to do něj člověk neřekl, ale přesně stará se o to tělo celý život. Nevím, jak to má se spánkem, ale podle toho, jak vlastně vystupuje, jak mu to myslí, tak si myslím, že třeba on nemusí být ten příklad, kdy jako se mu nedaří spát. Možná asi se mu to jako přirozeně zkracuje, to si myslím, že jako asi přirozené, ta doba spánku, ale myslím si, že právě ten tam má ten rytmus, jak to má jako nastavené, že to má jako velmi, jako už 80 let prostě nějak. Takže bych i chtěla, aby tady zaznělo, že opravdu, i když teď si řekneme, tak jsme mladí, tak se nás to netýká, tak se nás to fakt týká. Asi stejně, jak si říkala, že vlastně spánek je o tom, nejenom o tom, jak je to večer, ale o tom, jak je to přes den. A tohle je vlastně hrozně podobný, byť je to jako v dlouhém období, to, jak teď se budeme k sobě chovat, jak se budeme o tělo starat i jak budeme přistupovat ke svému spánku, tak se nám právě zúročí ve stáří. Že opravdu to nemusí být o tom, že budeme nemohoucí, a teda k tomu směřuju. Třeba vám to bude inspirací, abychom byli vitální fyzicky, abychom byli i psychicky vitální, nemusíme trpět demencí, když se budeme starat o to naše tělo. A tady já tě poprosím, jestli by si se zamyslela a dala tady pro diváky nějakou tvoji osobní message, něco od tebe, co bys vlastně chtěla, nad čím bys chtěla, aby se zamysleli, nebo co ti ještě přijde třeba zajímavé říct ke spánku a tím to můžeme uzavřít. Jo, já bych se asi vrátila k tomu, co jsem říkala. Pro mě by bylo hrozně fajn, aby vy jste si co nejvíc odnesli tady z tohohle našeho dnešního povídání, je, že ten spánek je opravdu důležitá věc, že je to něco, co zasahuje do všech oblastí našeho života a on je taková trošičku podpůrka v tom, že když my dobře nespíme, tak my to poznáme na sobě, že jsme jenom jako nějakým způsobem unavení, ale ty velké problémy vznikají právě, jak říkala Verunka, vznikají až po nějaké delší době, až vznikají třeba ve stáří nebo v nějakém pokročilém věku. Proto je fajn na to myslet už od raného věku, myslet na to i u svých jakoby dětí a když nebudete vědět, tak určitě existuje spousta hezké literatury, kde je to hezky napsané, případně se můžete určitě obrátit, vzniká spousta různých zajímavých jako bloků, vznikají i různé jako poradny, moc nás ještě pořád není, ale jsou a nebojte se hlavně o tom jako mluvit a vzít si k srdci to, že když se dobře vyspím, tak mi vlastně půjde všechno líp a to je to důležité. Děkuju, Denny, to si úplně nádherně shrnula. Taky přeju vám, abyste si z toho odnesli co nejvíc, aby vás to třeba inspirovalo a aby se některé věci ve vašem životě zlepšily. Já se s tebou, Denny, loučím, moc děkuju a s vámi diváci se těším u některého z příštích dílů. Na viděnou. Taky moc děkuju. Mějte se hezky a hezky spěte.